Tak pověď, kde jsme. Logísek. A kde jsme? Jsme ve fabrice a jsme tady na bowlingu. Je to super. Jaký máš za dnešku pocity? Je to pěkně na hovno. Skvělý, vyhrávám, brzo vám vypíchám prdele. Jaký máš za dnešek kluku pocit? Dobrý no, hodně mi to jde no. Jo? Jaký máš pocity? Dobrý je to. Logísek. Oši, jaký máš pocity? Jako? Dalo by se to říct, co ty? Ale jako, já jsem fakt jakože na hovno. No, tak Já to nevím. tak to všichni. Dobře, takže nashledanou dalšího podcastu. Naschlem. Příště. Ženou dvojku. No, mě nestačí David. Jo. To je úplně no, pojďte do strike, kámo, já už nebudu první. Přijeli, že nám jsou kuřelky. A tam není. A jo. A kuličky nám pak nejsou, tak kuřelky, ne kuličky. Jednu kouli mám tady. Kuličky. To je, vole. Jedna, dobrý. Jde fítku. Ty vole. Mám šestku. Ty se dále na To je dětský. Ty vole, jak rychle to hodí. Hezky. Takže kolik mám? Teďka hraje David a já mám 20. Už to tam je, já tam nevidím. Jsem třetí, jo, už můžeš. Prostě do volbísku. Chceme na víc, no. Takže zdravíme nás u pravidelného interview tady do vlogu. Z dnešního výletu. Jo. Jsme tady na fabrice, na bowlingu, jo. Můžem? Můžem. Dělej, pojď. Hezky. Šestky dobrý. Co jsi vzal za kouli? 11, jdu na to. 11 jsou dobrý. Ty Mám 5 bodů, takže kámo musím to zlepšit. Víš to? Prodávám, ale to je úplně hovno. Máš ještě jeden. Máme ještě jeden, pokud to znám. Kámo, já každýho dávám 9. Vedle. 14. To bude šťastný číslo. Ty vole. Všichni tam zbyli. Jo, a teďka tu polovinu. No, z toho. My jsme fakt v kopotí. No a tu jednu první si dobrá. No, to si třeba nesem.